Desítky posluchačů potěšila svým výkonem ve čtvrtek 3. května v Kralupském muzeu nadějná česká klavíristka Jana Havlíčková, která absolvovala Akademii muzických umění u profesora Vodrážky. Před začátkem vystoupení, které bylo anoncováno jako cesta světem populárních melodií z oper, operet a muzikálů, jsme slečnu Havlíčkovou požádali o několik slov. Jsem ráda, že jsem přijela sem do Kralup nad Vltavou, nebo je to kraj Antonína Dvořáka, mého oblíbeného autora, od kterého také budu hrát skladby na dnešním koncertu. Koncert bych chtěla koncipovat jako převážně představení české populární hudby, a to jak z období romantismu, tak i 20. i 21. století, konkrétně v osobě nedávno zesnulého Karla Svobody. Tato práce je mojí profesí, ale je to vlastně i můj veliký koníček, protože při takovémto nasazení už v podstatě nic jiného nejde zvládat, ale dělám to moc ráda. Mojí hlavní doménou jsou chrámové varhany. Již jsem uskutečnila koncerty ve Starém Rožmitále, kde působil Jakub Jan Ryba, autor české mše vánoční, nebo v severních Čechách, konkrétně v klášteře Osek u Duchcova. Slečna Havlíčková hraje ráda Dvořáka, jehož tři skladby zařadila hned na úvod svého klavírního recitálu. Dále zde zazněly nejznámější skladby Zdeňka Fibicha, Bedřicha Smetany, Františka Hilmara, Giuseppe Verdiho, Karla Marii von Webera a dalších. Pro potěšení posluchačů mladá klavíristka ke konci svého koncertu zařadila ústřední píseň z muzikálu Noc na Karlštejně od nedávno tragicky zesnulého skladatele Karla Svobody a rovněž Bohemskou rapsodii, kterou proslavila britská skupina Queen. Vystoupení Jany Havlíčkové, která mimochodem pochází ze dvora Králové nad Labem, odměnili kralupští posluchači zaslouženým potleskem. Pokud budou mít chuť a čas vaši diváci, mohu pozvat na 7. září do Nelahozevského zámku, do rytířského sálu, kde budu vystupovat v rámci Dvořákovy hudební Nelahozevse. We'll be right back.